Tak dneska bych udělala lámanky, kteří dřív byli na dvakrát do týdne a byli poměrně pracní, no ale chutnali a nestáli moc peněz a to bylo to hlavní. Potřebujeme k tomu vařený brambory, hladká mouka, mléko, sůl, jedlá sóda, povidla, vomastek, mák pomletý, dřív se jako tlouk v moždíři a vajíčka. Hlavně brambory, aby byly uvařeny, ale aspoň den předtím, aby se vydýchaly. Teď říkáme brambory a spíš byly zemský jablka a stromský jablka. Zemský jablka, že rostou v zemi a stromský jablka rostou na stromě. Čekáme, už se nám mlíčko začne vařit. Tak, už se vaří, tak to nalijeme na ty brambory, to vařící, trošku osolíme, tady je solnička. To pořádně promícháme, aby ty brambory se jako rozmíchaly v tom mlíce a vznikla taková, bych řekla, jako kaše. No tak je to takový těžší na tu vařejku, už to není řídký to těsto a já si k tomu sednu. A to bude lepší na tom klíně, tak se lepší mezi kolenama míchá. Aby jsme to nepřemíchali přes ten vandlínek. Kdo měl pole, tak si v obilí vymlátil, vezlo se to do mlýna, tam se to zemlelo, pšenice, ta byla hladká mouka a hrubá mouka, no a ječmen, to se jenom ošpicovaly ty vnějšky, jako a zůstaly kroupy, no a ty se uvařily s cibulkou, nebo kroupová polívka byla a výborný byly, kdo měl prase a mohl si ji zabít a měl špek domácí, tak ty kroupy polítý voškvařeným špekem. Ještě si to pamatuju, jako děcko, tak jsem vždycky chodila boždibovat, než se začaly lámat ty lámanky, takový ty suchý, pálilo to na jazyku, ale bylo to takový dobrý. Když bylo teplo, tak se vzal chleba a ukvašené okůrek, že to schladilo. A na zimu zase se strouhalo zelí, ty škvarky špekový se dali do toho zelí a k tomu se přikusoval chleba, anebo brambory se uvařily. No a to říkali, to je chlapák jídlo. Teďka to máme upečený, tak to polámu nebo potrhám na takový malý kousky. Aby se to dalo, tak říkajíc, jednou do pusy dát.
polijeme, zamícháme, aby byl aspoň na každém kousku kousek. Teď ho posypu mákem. Dám tam, kdo chce sádlo nebo máslo, tak se to trošku jako polije. Ještě tam můžeme přidat maku. Tady jsem udělala ty lámanky, musím ochutnat. Tak já myslím, že jo, že jsou dobrý. Kdo má rád sladší, může si je přisladit a většinou to tak moc nesladíme. A můžete ochutnat.